já jsem gotový, IT je to další video ze World of Tanks, také s tankem T26E5 Patriot, což je T-8 americký těžký tank, který si můžete skoupit za bony v bonovém obchodě. Já jsem tady na tom tanku používal v prvním konfiguraci ventilaci, stabilizátor a nabíjak, a co jsem pak používal častěji v té druhé konfiguraci, tak byl Turbo stabilizátor a nabiják, díky čemuž ten tank byl takové skoro hybridní metko. Co se týče nich vylepšení, tak tady je to taková klasika u těžkých tanků, to, tady je to vlevo na rychlejší, pohyb, na rychlejší pohyb a otáčení, na větší přesnost a na větší dohled. Tady je to jediný, bych v okamžiku, kdyby bylo opravdu hodně artin, a bylo v každé artině třeba 3, tak bych uvažoval to tam odebrat, ale díky tomu jsem se byl schopen dostat na víc než na 445 metrů dohled i bez ventilace, případně s ventilací na vůhodně více. Takže to je docela klíčový, co chcete a ono přímě 10% ochromení. I pokud vás trefí a omláčí na 20 sekund, což většinou nebývá, tak to jsou 2 sekundy navíc. Jako jestli jste ochromený 20 sekund a 20 sekund je úplně jedno, když to těch 3%, dohledu, což v případě Patriota dělá já nevím, nějakých 11,5 metrů nebo kolik, tak to je potom docela, docela znát. Můžete tady s tím tankem šikanovat nižší týdy nebo metka, tak si pak připráte jako velký král. Tady je lišák, který víte, že nemířil pořádně a neprobil mě. Já mu tady hned plácnu dvě rány a on za pohybu španikaří, tak chtěl jsem zkusit ještě třetí, ale nestihl jsem to, ale za to jsem dal tady mu metku. To není vůbec špatný, tady to bylo to, kde jsem byl velice blízko třem znakům, tak jsem chtěl být co nic agresivní, což jsem tady dělal, protože tady s tím, tady s tím na kým potřebujete být, takže si mě byste měli dobrý výsledky. Tady ten lišák, koukám, že nezdrhnu úplně, tak se ho tady treknu. No a teďka já tady můžu být relativně schovaný, vykukovat na něj a díky svý dobrý hosti palby ho tady můžu na tom pásu držet a lišák je, lišák je docela větely. Mě teda trefila Artina, ale tady jako v tomto případě je v podstatě jedno, že si jsem jak moc jsem omláčený, nebo nejsem, si sekundu nebo půl sekundy navíc. To je jedno a bohužel teda ten vyšák ujel, ale byl se tady škorpion a zase plácám. A teď teda se dostanu od tady ty té samý M44 ale tak to se nedá nic dělat. A já tady se toho škorpiona plácnu, dokonce jsem odrazil, super duper. A teďka jsem v silných pozici, kdy tady můžu nepřátel jako fakt dobře šikanovat. Fokusuju toho, nebo soustředím se na toho škorpiona, po ten hrozba jsem mi ochrany jak na Artina a BUM, Vybouchnu jsem pudla a díky tomu mám už tady 20 jsem se poškozený, aniž bych se v podstatě rozkoukal a tak podobně budu pokračovat dále. Když teda teďka se stáhnu a dostěkám pak, nebo zautočím ty tanky tady, ale to je, to není půjde tady toho videa. Když se o takových situacích, tak si říkáte, jo, ten Patriot je skvělý. A pravda, že v těch situacích skvěle je, a většinou se dostáváte spíš do situací, jako je tady ta. Dobíte, kde jste proti plným osmičkám a kde jste proti. A mě, když jsem to hrál já, tak opravdu hodně škodi... škodám té 56 6. Před jsem měl skopný život. Teďka jsem mrtvý. Ajajajajaj. aj, je, aj, je, je. No, teda nepomohlo to, že mi IS3 dal maximální možný roll, ale Dvakrát 469 roce poškození během třeba půl sekundy, s tím Patriot fakt neukáže konkurovat. A ah, kam je probil? O, oh, do mantletu. No já chci ukázat to, že on ten Patriot vlastně až tak skvělý není. Tady ukážu ten pancíř toho stroje proti tomu, co mě tam probil ten Konkuror, A vidíte, že... Ono i do toho mantletu, 96% šance. 95. Kromě tady toho místa, to těch vokrejů, tak je to proběh v podstatě automaticky. Stačí mu 280 průbodností s podkvěbelným nábojem, což ty devítkový a desítkový tanky většinou mají. Pokud by to bylo AP, tak ještě méně. Když se koukáme na AP, tak by stačilo taky 270, 280. A i vidíte, že i ze předu se dají probít, ta, ta věždá probít těch okrajů, který už mají moc velký úhel. Takže pokud máte AP, co má 260 průbonus, vlastně jaká jako dojítko a hvina, vás že že kromě mantletu probije úplně bez problémů. A pokud nabije ten bombonek, tak i do toho mantletu. A víte, že ten podvozek, tak ten opravdu nemá šanci, a ani když využijete maximální úhel, tak víte, že 227, 230 při maximálním úhlu, jinak je to nějakých 190, 200, takže pan na tom ten tank není tak skvělý, ale je vhodně hůř na tom než taková T-32. No, s tímhle tankem měl možná smů na to, nebo smlu, že jsem to hrál ve špatnou dobu, i když špatnou. Já jsem to hrál v dobu Vánoc, protože byly vánoční kredity navíc, takže to je nejlepší doba hrát první tanky. Ale asi to nebyla úplně nejlepší doba na to, kdy hrál Patriota, protože díky vánočním krabičkám bylo ve hře opravdu hodně velké množství škod, škody T-56 a už jste viděli, jak to dopadá, když se spotkáte ten tank se škodou T-56. A nemusí to být ani proti sobě, ono to stačí i v jednom týmu, protože vystřívíte a do těch nepřátel dáte za 240. 240, což je strašně málo, plus je to podpoření tím, že to chování dělá na to, že to má takovou do malou alfu, není moc dobrý. A takže není vůbec jistý, že ty vůbec za 240 dáte a ona přijde, dá za 460 a během 3,5 sekundy dá znovu za 460. Takže vy na to se nadřete strašně, tak ona dá během 3,5 sekund a má víc než vy ještě. Takže to bylo trochu nešikovný, plus ten tank vlastně ani není moc pomalší než vy. A ano, má o 2 stupně horší sklopení, ale jako reálně ty souboje vůbec vlastně nebyly dobrý pro ten, ten tank a úplně vlastně noční ten tu škodovku potkat, respektive pokud by jí přepadli, pokud přepadnou do boku, tak to šlo, ale tady ten tak není tak vhodný na to přepadání do boku ani s tím turbem, když je to takový uh, pseudo střední tank s tím způsobem, protože máte 45 km lidí maximálku a dokážete se něj dostat docela dobře, tak je to stejně spíš takový pseudo, uh, není to úplně metko furt, ani s tím. Je to lepší, můžete lépe napadat a být uh, více třeba šikanovat ty střední tanky stejného týru, ale není to ono, protože fakt souboj s těžkými těžkýma tankama to obecně není ono a sobě s tou škodovkou, tak to, to jako do toho fakt nechcete jít, to je, to opravdu, ne, jsem si nepřipadal, že jsem na stejném týru, a jako fakt ne, a ne, ani že jsem o týr níž, jsem si připadal, kdo o dva týry niž proti té škodovce, a to bylo tam moc dobrý nebylo. A ty tanky se fakt jako nedají porovnávat a je docela vlastně zajímavé, že jsou na stejném týru až. Tady ten tank, ta alfa, jsem cítil, že ten nástroj hodně omezoval. Hodně omezoval, protože pokud jste chtěli někde vykukovat a tak, tak to fakt moc nefungovalo, protože to chování dělal vám neumožnilo se tak rychle trefovat, taky ty snapshoty dál, ty rychlé rány moc. A abyste skutečně měli vliv, jako dali nějaký poškození, jste museli vystřelit fakt hodněkrát, protože ono ani to poškození za není moc dobrý. Nebo respektive je průměrný. 2000 je v dnešní době naprostý průměr a tanky jako T32 nebo Tiger 2 mají víc větší poškození za minutu z větší, při větší alfě. a ta škodovka, není jako moc horší na tom, co týče poškození za minutu, takže se to moc porovnávat nedá. A to jo, mi přišlo jako velká slabina tady toho tanku. Plus, jako ta průběžnost jako docela ujde. Pustila rychlost taky, ale tady ten, ten náboj by mohl být teda lepší, ten moc víc průběžnosti nepřidá a nepřidá navíc ani žádnou ústěho rychlost, což je škoda a ten pancíř, jak jsem ukázal, tak bohužel funguje jen proti nižším týrům a nižší týry to jak nebudete, respektive budete potkávat hlavně osmičky, nejvíc plně osmičkový bitvy a když proti vám bude škoda t 56, co spálí goldama, tak to moc neodrazíte, tak bych to řekl, no ale může to fungovat, jo, tak proti AT se se to funguje, proti nižším týrům to funguje ten pancíř. záleží, že už to skupin dělá, tak to není špatný ale není to zdaleka takový běhku, u 32. A upřímně mi skoro přišel pancíř Karavana na věži lepší, ale to se možná mýlím, Ale jako pocitujeme, mi skoro přišel lepší tam teda u normálního Karavana. U toho tech technologického stromu. Ale který máme ochodem chodem, je velice podobně zaměřený stroj, ale podle mě to strašně moc lepší, protože tam ta palebná síla je ohromná a v toho tanku. Tady fakt musíte být hodně agresivní, nebo agresivní musíte jezdit hodně dopředu, což je dost riskantní s tím tankem, ale jinak nenastřívíte. Jinak nenastřívíte, tak musíte hrát fakt jako na hraně. A přišlo mi to, že tady ten tank v dnešní době moc nemá co nabídnout. Osobně, když jsem měl na vyzkoušení toho Super Pashinga, tak jsem radši hrál toho Super Pashinga, protože přišel ten pancíř, že byl skoro lepší na tom tanku. Nebo je takový víc, víc troll, řekněme, že může odrážet ty větší průběhnosti, což tady ten tank buď něco odrazí nebo neodrazí nic. A vlastně tam není nic mezi, tam ten tank má slabý místa, že vás můžou probít u Super vlastně i hodně jako nízký týry, ale taky můžete odrazit i hodně vysoký týry a Super mi přišel o trošku mobilnější, ale že to dílo má lepší chování a vlastně jediný co na něm mi přišlo horší, je, že má nižší poškození za minutu a má něco nižší průbunost a zase má to omezený matchmaking. Osobně se mi fakt ten Super Pershing hrál líp než tady ten stroj. No, možná ten tank byl dříve dobrý, ale v dnešní době fakt bych ho nedoporučoval. Já jsem hrál něco i trochu toho Libertého a Liberty má taky jako hodně špatný chování děla a má docela špatný poškození za minutu, ale tam mi přišlo těch 300 alfa, že to bylo něco lepší, těch 300 poškození, že s tím se už dalo nějak hrát A trochu jí to poškození, že jako proti té škodovce to byl furt výsměch. A hlavně ten pancíř tam byl mnohem lepší. Máte si se ten výxpo na té věži, na té kopuli, ale nějaký ten pancíř byl hodně lepší než u toho Patriota. Ten Patriot fakt jako odrážil, tak jako... Jako odrážil, ale nedal se na ten pancíř úplně spolehnout a u toho Libertého mi přišel hodně lepší, hodně. Tady to je jako bitva, po které pro mě nadlouho. Já jsem tady vzal turbo, protože jsem vyjeřil, nebo tady to jsem uvažil mezi turbem a ventilací, protože jsem si říkal, hm, tak tady... Na to blízko, na tu věž, tam to nepotřebuju, na ten kopec. Tam by byla lepší ventilace, ale pak možná budu muset tady někde jezdit po mapě, třeba pro nás přátel, nebo je co bude lepší turbo. No, a to jsem ani nevěděl, jak moc se mi to turbo ještě bude hodit, protože tady ta bitva je fakt taková na dlouho poměrně. Taková hodně neortodoxní, protože oni mají teďka pozice, kdy tady já s nimi nic moc nemůžu dělat. Tady naštěstí je ten jako panter vůbec netrefil, nebo trefil jenom do pásu, jinak by podle mě jako tím a by probil. Teď už mě trefil teda do, trefil, ale nějak asi do tu nebo kam, takže jsem to naštěstí odrazil. Ale jako nějak se nemůžete spojit, že byste odrážili jak Panther 2, jak Pantera, nebo když bude pálit tak pod krbeníma nábojema. Podívejte, třeba toto to bylo 3-4 stovce, tak tady, to, to, jsou ty tanky, proti kterým ten pancíř funguje. Tanky, co mají tak 170 průbnost, možná 200, ale když mají 200, tak když nabijou pod bombonky, tak vás probijou v pohodě tak proti jako tanků to jakž, jak, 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 jak takž funguje ten pancíř. Ale proti vyšším týrům už moc ne, a ani to ty, vyšší, ty vysoký týry, tak tam ani ta věš nefunguje. A vy nemáte tak moc po co se popřít, protože nejste ani jak moc rychlí, nemáte ani jak moc uh, dobrý poškodní za minutu, nemáte dobrý chování díla, máte extrémně špatnou alfu. Pancíř nemáte tak dobré, jasně ten tank jako je král ničeho a to je jeho největší problém bych řekl, proto bych doporučil skoro to Libertyho, protože ten aspoň má fakt jako ten dobrý přední pancíř. Když budeme ignorovat teda tu kopulku, tak má fakt dobrý přední pancíř. A to dělo, ač bych neřekl, že je vložně lepší než u toho Patriota, protože má vlastně ještě, ještě horší chování a tady to, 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 to jak jsem trefil, má ještě horší chování a horší poškodní za minutu, tak aspoň má větší efektivní průbonost a větší alfu, což mi se dělo víc osobně tady to dělo, abyste to využili, tak musíte být hodně aktivní, protože musíte dát minimálně dvě za jednu ránu a bohužel častokrát ani dvě, dvě, rány za jednu nestačí, protože když máte tank jako IS-3, tak dvě, dát 480, když vám dá 360, tak už se to moc nevyplatí, nebo o tom, že jsou tanky jako je VK, čko, nebo 53 TP, Defender, škoda té 56, když dáte dvě rány, tak vám dáte furt to samý, co vy nám dá jednu ranou. Takže tam byste potřebovali dát aspoň tři za jednu, což už je dost těžký a do takových soubojů je proto lepší se vůbec nepouštět. Hele, no dobrý, proto jsou dobrý si ty metka, který mají podobnou alfu jako vy a pokud nemají, pokud jsou třeba jako je ten lišák, tak vy můžete dát snadno mu dvě za jednu, což je dobrý, plus proti tady tím tankům ten váš pancíř už relativně funguje. Pokud budete chtít v dnešní době teda tradovat s nějakým AMLBT, v té době ještě nebyl, když jsem tady ty znaky dělal, tak to teda nebude dobrý, ale jiný tanky pro vás může být docela dobrý cíl. Já se tady nějak snažím spotnout to jak pantra, aby ho mohla ta 20 střílet, tak ta 20 se tam tak nějak jako takový turista, jo, tam jako jezdil po mapě, vyhýžel, koukal na její krásy, já jsem si nebyl jistý, jestli mě tady vůbec podpoří, ale já jsem neměl jinou možnost, než spojíhat na to, že mě podpoří, protože když tam budu chtít vykukovat, tak mi věc pro mě rozseká to, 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 to byl a ten bourák a tak se snažím teda aspoň spotovat pro toho, pro tu acejtku tu jak pantra. Využít třeba keře, bychom ho mohl spotnout, ale bohužel nemůžu. A fakt se bojím, že každou chvíli začnu střílet. A bourák je znovu taky jeden tank, který vás může vygumovat pro mě hodně snadno. Což nechci, takže tady vykukuju, bohužel ta celý ho nedoráží, teď už se ani něj nemůže. Tak si říkám, ty jo, oni Teď když vidím, že ten burák je na druhé straně, tak si říkám, aha, já jsem se bál, že on bude buď někde tady, a bude mě snajpovat, nebo že pojedu a naplnou mě do boku. A když jsem viděl, že ten borák je úplně na druhé straně, jsem si říkal, tak ty, teď, teď to musím mít, musím jet a dorazit to jak pantra a přibížet se tady na ten kopec a pomoct tý 29. Ten jak pantra ta někam zmizel, říkám, to kde je. Jo, a on je tady, naštěstí jsem stihl otočit, dorazím ho, proto je dobrý mít věž a jedu rychle za tu 29. A to tady zrychlím, než vedu ten kopec. On tady ten tank toho kopce, to není žádná sláva. A to už je po tom, co teďka díky po ním lepším, že být zlepšený. Je zlepšená ta akcelerace a mám tady tu turbo v bonusovém slotu. Koukám jestli ten borák nikdy není a bohužel ho nikdy nevidím. Jako borák je na tady té mapě strašně favorizovaný, jako extrémně. On má kamufláž, má rychlost, má schopnost překvapit s tím klipem během sekundu sekund nám může nasekat, nebo tři, čtyři sekund, když bude měřovat pořádně, má může nasekat se poškození, což by mě to už mohlo zabít, když dám průměr. Takže všechno špatně pro mě, všechno špatně. A ještě má pomocníka, toto to, bylo, takže tady jako fakt to můžu jenom, jenom, jenom oni pokazit, protože i kdybych tady dal do toho do kepu, tak tam na mě tak snadno budu muset asi bojovat víc na což by mě víc vyhovovalo, ale jenom teoreticky problém přijede, má větší alfu, já bum bum a konec, jo. tady ten tank na to vykukování moc není, teďka jsem tady ještě, toto to, mě objevilo, který je z nějakého důvodu na úplně opační straně mapy než ten burák, to spolu nějak moc nekouperou, což je zajímavý. A já jsem si říkal, tak tím musím zkusit do ní dojet. Riskuju, že už teďka někde ten burák a budeme střílet dozad, ale tady se nedá, já musím riskovat, protože oni mají všechny výhody, co můžou mít a skočit ten burák tam je, ubil se tam na druhé straně mapy a i že mi tam trefil dvakrát během těch dvou sekund, jak jsem říkal, a fakt mě skoro zabil. Nechal mi jenom tři životy. Já tady je stihl jen tak dorazit toho, to, toto, to, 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 kdyby, kdyby nepanikařilo, tak já nevím, jak mě moc tohle, tohle cítka mohlo nebo ne. Ale kdyby nepanikařilo, tak mě tady může snadno dorazit možná i héčkem a vypadalo by to jinak. Teďka jste objel ten burák, ale teď vidím naštěstí, že on má málo života, takže je na ránu a nemá skopy, jak jsem ho byl schopný dorazit. Naštěstí už ten život tam ztratil, protože jinak bych to rozsekal úplně, abych neudělal nic. Takže to nakonec šťastně vyústilo v rady Watersu medaily a tankistu hrdinu za 4000 poškození assistance. a assistance. asistence. A spolu 20 jsme teda tu bitu vyhráli, škrupionu taky pěkně nastřílel, nepřelezky burák to byl hodně blízko tomu, aby tu bitu vyhrál, ale nestačilo to, ale i tak měl ze svého týmu nejvyšší poškození a potom škorpioný druhý největší poškození v hře. A já jsem za tu bitu dostal docela dobrý kredity, když jsem měl, myslím, že s Patriotem i lepší výdělky. Ale on se to obecně dobře vydělal během těch Vánoc. Takže kdybych měl udělat nějaký záleční schrnutí. S tím tankem se mi fakt nehralo dobře. Což je důvod, proč já vlastně nedělá, nechci dělat vždycky nějaký záleční soudy, dokud na tomhle tanku, na těch strojích nemám tři znaky, protože si říkám, to možná to není tím tankem gotový, možná je to tebou. A když mám tři znaky, tak vím, aha, není to mnou, hraju to ten dostatečně dobře, a takže vím, že to je tím tankem. A to je právě ten důvod. Tady jsem třeba doufal, že s pomocí po vylepšení odemknu nějaké nové revoluční způsoby, jak dá ten tank a začne fungovat. A musím říct, jako, že když jsem Hele, tam dal tu, venti, tu turbo do toho bonusového slotu a, a tak dále. Odemkl jsem takový věci na tu mobilitu, přes, přesnost a tak. Na dohle tak se ten tank zlepšil. Skutečně se zlepšil, ale ne tolik, abych ho považoval za dobrý. Protože jako, já neříkám, že ten tank má být dobrý, jako škoda je 56, ale často ani náhodou, ale jako, když nazíte na, ty, na takovýhle tanky, nebo i to objekta jsem se 3 verze 2 takovýhle stroje, tak je to fakt jako bohužel hodně smutný, pro je ten tank hodně smutný a uvědomíte si, že prostě proti jim nemáte šanci. A to mi nepřijde dobrý. Tady s tím musíte hrát furt na hraně možný agresivity, abyste něco udělali. Prostě strašně se nadřete na to poškození kvůli té alfie ale i nemáte takovou tu rychlost jako střední tank, který jako tam ta AMX-30 to si prosviští pro mapy a dojde si pro to poškození. Na, na, konci hry si pro to poškození dojde a všechno a to vy tolik nemáte, ani s tím turbem a tak, to bohužel většinou nestačí a takový jde vykukování, co tady teď dělám, to je úplně to nejhorší, co můžete dělat s tím tankem, protože ta alfa je tak nízká, že to nefunguje a ne vždycky stačí ta průbojnost, ale já nemám jinou možnost, nebo respektive mám, ale snažím se tady být co nejvíc agresivní, abych z té bitvy něco získal. Snažím, tady jste viděli další věc. Tady ten tank nedokáže trekovat kvůli té elfy. Vy v podstatě nikoho netreknete na ránu, zvlášť v dnešní době, když je už spousta lidí má to lepší kalení, díky čemu už, už jako vůbec netreknete ani na dvě rány nepřítele. Ale když ho, když tak se to opraví, pak ho zase netreknete, nedokážete treknout. Takže to je vlastně skoro zbytečný se tady s tím snaží někoho trekovat, protože to fakt jako je k ničemu. Nebo je to skoro nemožný. Což je škoda, protože dříve právě se s tím tankem dalo trekovat s nás a když se někoho trekuje, tak jste ho pak mohli jenom pásu držet díky té hostí palby. A to bylo pro vás dobrý, to byla výhoda tady to tanku, ale v dnešní době už to v podstatě nejde. Což je smutný, zvlášť ty TD, který mají teďka to plnit lepší na, na, na to, na odonost pásu, tak, tak s vlastně tím už to netrekněte nikoho skoro, takže to je smutný a proto tady ten tank by potřeboval zlepšit podle mě, nebo respektive asi bych ho jako, ne, no, není nutný jako zlepšil zase posudovat jako úroveň síly, ale jako ne, nepřijde mi dostatečně konkurence schopný ten tank. A proto bych mu dal čtyřku, že to zlepšení by fakt potřeboval, a to buď ve stylu můžu zlepšit poškození za minutu a chování děla, ale pak se bojím, že z tohoto tanku uděláme dalšího karavana Action X, takže tam nevidím moc smysl v tom a tak bych mu spíš zlepšil alfa poškození. Ale z těch 280, jako má Karen Warn, případně to 1 plc, nebo jak se to jmenuje, 42 a možná skoro i na 300, ale asi možná těch 280 už by bylo lepší. Tam z, jako z vlastní, z vlastní zkušenosti žadu uh, karavana, tak vím, že tam těch 280 už je pocituje mnohem lepších. Tady těch 230, 240 teda opravdu, ale opravdu nestačí. Takže to je za mě z tohoto videa všechno. A tady ten tak, jak říkám, bych v dnešní době už vám fakt nedoporučil si koupat z toho obchodu. Podle jsou tam studie, které jsou hodnější, než tady ten a tady ten tank má bohužel svý doby slávy už dávno za, dávno za sebou. Takže napište mi do komentáře, co si to myslíte vy, jestli i podle vás je tady ten tank už zas, má svůj sau za sebou, že to dříve bylo lepší, nebo jestli se podle vás ještě stále vyplatí. Takže já jsem gotový a čau.